Takže, dobrý den, já vás všechny zdravím. Je tady zase nějaký takový další pokus ohledně jídla, takový příklad jídelníčků, denní režim s tím jídlem a trošku časování doplňků. Je to zase takový, řekl bych, středně odborný souhrn, aby jsme v tom měli uceleně jasno. Nebudu úplně každý detail rozpitvávat do podrobností, ale jako co bude důležitý, tak to asi vypíchnu, nebo řeknu, která varianta by v tomhle byla asi víc důležitá, méně důležitá a podobně. Je to příklad, který tak nějak vychází, říkám příklad, takže to vychází z mýho asi dne, jak to mám zajetý, čili dávat univerzální návod samozřejmě nelze, to by muselo být probrat s konkrétním člověkem a tak dále. Není tam ani konkrétní množství bílkovin, přeci jenom já mám přes 120 kg, to má asi málo kdo z vás, takže ty čísla jsou trošku tak jako mimo, jo? Tím se až tak nebudeme zabývat. Tak, jedná se samozřejmě řekněme primárně o nějaký kulturistický silový trénink, v nějaké fázi, kdy už to máte trošku najetý, je to nějaká pravidelnost s doplňkama, který by tam asi považuji za důležitý, některý považuji za méně důležitý, to si řekneme průběžně. No, takže začátek samozřejmě, každý by měl mít asi zhruba spočítané kalorie. Říkám zhruba. Jo, pokud chci přibírat, bude tam souhrn, nějaký bazál, práce, činnost, tréninky, prostě tohle všechno a řekněme, že bych to viděl tak 10% asi nad ten součet budou celkový kalorie. Opět vypíchnu kvalita jídla, zpracování, rozkousání, střebání, to je naprosto prvořadý. Co se týče množství bílkovin, bude to odvislý od počtu tréninků, jejich tvrdosti a postupné adaptace organismu. Viděl bych to kolem 2 gramů, třeba víc. Já sám, i když jedu na plný pecky, mám to kolem třeba 2,5 gramu do 3, to snad ani není, jo. Takže říkám, jde o tu kvalitu, využitelnost a nějaký typy a detaily a rady si k tomu asi tak řekneme. Jak by to mělo asi probíhat z hlediska nějaký kontroly? Myslím si, že ono se to zdá strašně málo, ale když přibereš 4 kg za týden, tak by to bylo takový docela optimální. Ono se to zdá málo, ale za rok by to bylo 10 kg, což je sakra hodně, ale ono to taky nejde prostě trvale týden co týden. Bude nějaký období, kdy bude volnější, nebo ty dáš si dovolenou volnou, zdravotní problémy, čili půl kila max, to záleží, jak se to bude hejbat. Kontroloval bych to jednou týdně, bych se zvážil, plus hlídal bych si asi centimetry v pase. Víc jak jednou za týden to rozhodně nemá smysl, jo? Takže, tady musím malinko upravit, tak asi no, dobrý. Takže pokračujeme. Takže takový nějaký nastavení, zbytek kalorií, kromě bílkovin samozřejmě samozřejmě tuky, jak to rozložit, to už by byla, jaký množství, to už by byla ta konkrétní varianta, ke který se teďka asi nedostaneme. Tady hlídačku na to, viď, broučku, tak hodná. No, takže ten denní režim. Čím bych asi začal? Možná se to bude zdát, že hnedka cpu doplňky, ale ráno bych začal asi proteinem. Důvod, protože po ránu celou noc spíš, to tělo prostě přes noc tráví nějaký živiny, kasein, cokoliv a tak dále. Ráno je to tělo vyhladovělý, pokud chceš přibírat, je potřeba i hned nastartovat nějakou anabolizaci, prostě dát tomu kvalitní bílkoviny, čili podle mě hnedka po ránu je úplně ideální čas na protein, poměrně pokud možno rychleji, izolát, koncentrát, něco takového. To bych udělal jako první. Je možný, já si k tomu třeba přidám kreatin. U toho kreatinu až tak to časování není důležitý, ale
do toho koktejlu, když si tam přidám tu odměrku kreatinu, proč ne. Až potom po nějakým, nevím, prostě tom denním ranním režimu bych si dal snídaní. Varianta snídaně já preferuju asi to, co je běžný. Buď jsou varianta sladká, kde já osobně preferuju vločky, protein, buď nějaký voříšky a tak dále, nebo varianta slaná, nějaký kvalitní pečivo, šunka, sejr, vajíčka a tak dále. To záleží. Ještě k tomu množství proteinů. Já při mých hmotností nedávám nikdy víc jak 1,5 odměrky, to je maximum na jednou, co se týče rychlého proteinu. Ta vstřebatelnost přeci jenom těch rychlých věcí je poměrně omezená. Pokud chci víc bílkovin najednou, doplním to třeba tvarohem, nebo když to chci do koktejlu, tak kaseinem micelárním. A k snídaní já s tím třeba nemám problém, dám si k tomu 2 vařený vajíčka, mám v tom i tuky, jo, s těma vločkama, to už je věc individuální. Takže to by byla snídaně, kde by samozřejmě měl být asi klasika, nějak poměrně velký množství sacharidů, kvalitní bílkoviny. Asi bych tam začal ráno multivitamin, nějakýma Bčkama a tak dále. D3, C, další suplementace by asi byla poměrně individuální už. Takže to asi takhle. Potom nějaká svačina, to bude velice individuální. V mém případě já mám vycházím z mého příkladu, já mám posunutý denní režim, já v podstatě svačinu žádnou nemám, protože dlouho snídám, takže potom jedu oběd. V oběd klasika, pokud nejseš extra nějaký vegan, vegetarián, s veganem to asi tobě nešlo absolutně tenhle sport, to podle mě i normálně nesmysl, tak bych tam dal maso, příloha, zelenina. Možností je samozřejmě víc, zase byly bychom konkrétní specifikace. Teďka se bavíme o variantě, kdy ten trénink bude odpolední, večerní, což je většinou, ale může se to samozřejmě přesunout. Když by byl teda podvečerní, takže svačina, odpolední jídlo, snažil bych se o poměrně větší množství takových lehkých sacharidů. Mě ohromně vyhovují třeba poslední dobou ty rejžové kaše. Do toho dám třeba trochu banánů, borůvek, někdy i trochu vloček, záleží, jak odstup mám od tréninku. K tomu zase ideální, lehce, rychle stravitelný protein, bílkovina, čili protein. Využívám trochu tmavý čokolády, zase arginin před tréninkem, není to špatný, ale ne moc, těch tuků před tréninkem zase jako přiměřeně, jo. Takže to bych viděl asi tak. A pokud ten trénink bude v nějakou dopolední hodinu, tak bych prostě to předtréninkové jídlo přizpůsobil asi tomu stylu. Tak, pak tady máme období před tréninkem. To je trošku, bych řekl, takový to v dnešní době trošku problematický a zprofanovaný, že dneska mládež bez nakopávače ani nejde do posilovny. Já to považuji za naprosto přehnaný a zprofanovaný. Jako pokud jsem dobře najedený, energeticky zásobený, tak prostě to tělo trošku nabitý je. Samozřejmě já ty předtréninkovky úplně nezavrhuju, v žádném případě občas je sám používám, ano, ale třeba když jsem někde na cestě nebo nemám možnost, tak mám někde v sebou nějaký kofeinový tabletky, vemu si kofein nebo si dám kafe a jedu prostě. Je to spíš si myslím hodně o hlavě, že by to ten tréninkový level někam posunulo. Za mě teda nemám ten pocit, spíš je to trošku placebo. Takže bych to tak nehrotil, eventuálně bych ty předtréninkovky v uvozovkách nakopávače, pre-workouty, jak chcete, bych to používal fakt jako asi omezeně, jo. Říkám, když budu cestovat nebo něco, kafe, kofein, to se dá vždycky, tak jako tak myslím kofein ještě třeba tabletkovej. Většina těch nakopávačů funguje na kofeinu plus ty další věci, citrulin. Během tréninku, teď zase frčí sam všechny intra-workouty a tak dále. Zase řeknu na rovinu, já to používám, ale mám nějakou hmotnost, nějakou spotřebu energie, využívám to hlavně z důvodu větší spotřeby energie u mě, abych tam dostal další cukry, což dneska ty cyklické dextriny mě poskytují. Jestli v tom jsou nějaké směsi aminokyselin, to už podle mě vůbec není podstatný. Já si tam dám trochu toho dextrinu, nějaký citrulin,
něco málo a to je asi, celkem mě to chutná a tím je to asi vyřešený. Ale vůbec to nepovažuji za podstatný, pokud těch sacharidů máš přes den dávku dostatečnou, klidně bych jel na obyčejnou vodu, nebo jestli si to něčím ochutíš, nějaký BCAčka, ale k tomu BCAčkům se ještě vrátím až pak na konci. Ale voda to naprosto podle mě pokryje. Hotovo. Tak, potom další čas takovej, doplňky a tak dále po tréninku. Po tréninku asi bych šel do proteinu, když to řeknu jednoduše, asi čím postupně výkonnostní, samozřejmě, čím rychlejší protein, tím asi trošku lepší, jo. Takže zase můj příklad, já mám větší už spotřebu, tam ta spotřeba těch bílkovin je větší, tam řekněme, to jsou dohromady asi 2 odměrky jsou, ale já to kombinuju, dám si odměrku hydro a k tomu odměrku běžného koncentrátu, co mám přes den, abych to tak jako zkombinoval. Ale zase, když to tím koncentrátem pokryješ, přežiješ to taky, takže nejlepší hydro, když tam bude nějaký izolát, koncentrát taky, zase nedělal bych z toho takovou vědu, zase je to záležitost financí, k tomu se vrátíme až potom na konci. Po tréninku asi, jak jsem říkal, kreatin, to načasování, nemyslím si, že až tak důležitý, ale ta potréninková doba je vhodná na dobrý vstřebání všech živin, čili když tam bude ta klasika kreatin, glutamin a kloubní výživa trošku, když je, tomu se vrátím taky ještě proč, je tady z důvodu toho vstřebání živin, tak klidně bych to tam přidal. Čeho bych se nebál, což se od dnešní době moc nemluví, nebo řekl bych, jako by to vyšlo trošku z módy, zase kdo potřebuje přibrat a spaluje mu to a já když jedu naplno, tak prostě tam dávám nějaký rychlý sacharidy, maltodextrin, dextróza, prostě klasiku tam přidám k tomu proteinu, jo. V tom bych neviděl problém. Tak, pak tam je samozřejmě nějaká doba na to strávení, potom bude za hodinu třeba večeře. Zase variant je víc, já když trénuju, mám maso 2krát denně, dám si porci masa s přílohou, trochu zeleniny. S tou zeleninou bych to možná po tréninku až tak nepřeháněl, přeci jenom je to vláknina a to tělo ještě docela po tréninku frčí, čili ta vláknina by to zpomalovala, až tak bych to nehrotil. Když tam budou nějaký vajíčka, šunka, pečivo, může být, variant je víc, ale to maso bude furt, maso je maso. Tak to asi je. Pořád ty nejkvalitnější zdroje bílkovin jsou maso, vejce, nějaký tvaroh, protein, kaseiny a tak dále. Jo. Takže tam toho moc nevymyslíme. V luštěninách, přílohy a tak dále. Něco tam bude, ale ta stravitelnost víme, že u těch luštěnin není rozhodně taková. Tak, večer, byli jsme zhruba od té večeře po tréninkový, s nějakým odstupem, potom ještě před spaním s trochu odstupem ještě od posledního jídla bych asi použil klasický dneska hořčík, nějaký bisglycinát, malát, něco takového. Nebo já beru Zetemkor od Prominu. Takže ten hořčík se líp vstřebává asi večer. Pokud je větší dávka, já používám ještě jednu dávku třeba kolem poledne, jo. Ale to zase záleží hmotnost, trénovanost a tak dále, a tak dále. Varianta ještě před spaním, aby jsme to měli rozložený na noc. Zase je potřeba logicky bílkoviny postupný. I v uvozovkách v ideálním případě micelární kasein. Když tam dáš tvaroh, netučnej, polotučnej, je to taky kasein, zase takový rozdíl v tom není. Dochutíš si to VPCčkem, normálním proteinem, klasickým. Udělá to službu hodně podobnou, až tak bych to neřešil. Dávám si k tomu půlku banán, tryptofan, líp se po něm spí. Nějaký oříšky, tuk, zpomaluje to na noc strávení, určitě dobrý. No, takže to jsme projeli takovej ten asi denní rozložení toho jídla. Takže co tam ještě další doplňky? Omega-3 určitě asi, otázka množství kapslí, gramů a tak dále. Dávám aspoň 3.
Když třeba někdy mám lososa, minimálně jednou týdně se snažím, tak třeba ten den to vynechám, tam těch omega-3 je docela dost. Je to protizánětlivý celkově, samozřejmě byl vyvážený v těle ten poměr omega-3, omega-6. To by bylo asi tak obecný vhodný doplňovat. Co se týče nebál bych se přiměřeně solit, při tréninku toho strašně vypotíš. Vem si triko, když uschne, tak co na něm je? Bílý fleky, to jsou jako soli obecně, ale i sodík jako takovej, jo, čili přiměřeně solit jídla, to bych se nebál. Tak, pitný režim, zase dle množství a tak dále, opakoval bych už věc, kterou jsem asi říkal, je tam trošku s určitým odstupem od jídla nějaký větší pití, aby to moc nenaředilo žaludeční šťávy, aby to trávení bylo opravdu efektivní. Tak, co ještě používám k jídlu, zase ohledně trávení a ty správné kyselosti a všeho, kefír, živý jogurty, to určitě není na škodu. Tak, co tady ještě máme dál? Glutamin. Podle mě výborný doplněk na střeva imunitu, což třeba kdo má problémy jako já, nějaký střevní nebo chronický. Pravděpodobně by mohl být lepší účinek toho glutaminu, když je trošku nalačno. Takže já si ho dávám třeba v nějaký variantě trošku nalačno, že by to mohlo na ty střeva fungovat líp. Jestli to změříme, nezměříme, jak to prokážeme, nevím, třeba, takže 2x, 3x denně tu 5 gramovku bych to zkusil takhle. Pro nějaký starší osoby na 40 nebo i mladší určitě bych s tím začal i dřív, to jsem možná řekl špatně na 40. Kloubní výživa. Většinou je to, pokud to není čistě ty chondroprotektiva, jenom glukosamin, chondroitin, MSM a tak dále, tak to je většinou s nějakou kvalitní želatinou. Ta želatina je hydrolyzovaná. Všechno, co je hydrolyzovaný, to znamená, že by se mělo lehce rychle vstřebat. Čili to je ideální dát to nalačno. Jo, je to logický. Navíc ta želatina má strašně malou vstřebatelnost, co se týče gramáže. Čili měl jsem už několik výrobků, i když poměrně kvalitních, ale třeba na obalu máš napsáno, jo, 1 dávka, já nevím kolik gramů, to je blbost. To je potřeba rozdělit a po troškách to dávkovat. Já to dávám třeba někdy před jídlem. Jak jsem zmínil, přidám si trošku do potréninkového koktejlu, kdy to tělo přeci jenom asi všechny živiny nasává trošku víc, tak logicky, proč by si nevzalo i trochu víc ty kloubní výživy, že by se využilo. Takže takhle zhruba 3x denně nalačno tu celkovou dávku rozdělím, aby ta střebatelnost byla co největší. No to jsme byli u těch, jakoby řekněme, trošku starších borkyň třeba. Co asi má svůj smysl v těchto letech, potom nějaký směsi nebo samotný prostě bylinkový adaptogeny, siupalmeto, fenugreek, maka, co se týče třeba i zdraví prostaty a tak dále, ashwagandha, optimalizace nějakého toho hormonálního systému. Určitě to není špatný. I ten tribulus, asi hodně mých klientů má zkušenosti, že se po něm líp spí, což spánek, základ regenerace, to neošulíme nijak. Čili to bych asi doporučoval. Na druhou stranu tyhle adaptogeny do nějakých 30 let považuji za naprosto zbytečný. A tím jsme se dostali k nějakým zbytečným doplňkům. Takže to považuji v podstatě pro ty mladý kluky do 30 minimálně. Všechny tribulusy, testosteron, boostry a tak. Tam bavíme se teď samozřejmě o naturálním cvičení. Jo, na nějakým dalším levelu, tady není řeč teďka. Tam bych ty věci vůbec jako nepovažoval za důležitý. Až později by se to mohlo hodit, ale jako do těch 30 let úplná blbost. Řekněme spíš po ty 40. Přeci jenom přirozená hladina nějakým způsobem klesá, pomoc té vitalitě a to by asi nebylo na škodu. Co považuji obecně za zbytečný, jsou BCAčka. Myslím, že už ta doba, kdy byly tak zprofanovaný a všude se doporučovali, to si myslím, že je taky zbytečný. Je tady ovšem jedna věc, to je platný u všech doplňků napříč spektrem,
musím vždycky zvážit poměr cena-výkon. Nikdo nemáme bezednou kapsu finanční, čili třeba, jak jsem říkal, ty BCAčka na nějaký tréninkový pití. Chceš to mít trošku sladký, no tak si tam dáš BCAčka, neuškodí to, když ti to vyhovuje, proč ne. Pokud si těch pár stovek za to dáš, furt zvažujeme cena-výkon, to znamená u všech produktů, jo, si to trošku promyslet. Pokud ne, tak říkám, BCAčka považuji za zbytečný a ty adaptogeny, tribulusy, boostery do 30 let za úplný nesmysl. Jo. Takže to je o tom, co je důležitý a co není důležitý. No, tak jsem nějako zhruba asi na konci, je to vlastně nějaká 20-minutovka. Pokud je nějaký dotaz, něco jsem zapomněl, nebo vždycky něco zapomenu. Takže můžete hodit komentář, nebo to osobně probrat, to není problém. Takový nějaký souhrn nějakého toho režimu bych viděl asi takhle, jak jsem říkal, opakuju se, vychází to z mýho příkladu. Takže takhle by to asi bylo. Budu se těšit, jestli budou nějaké reakce, jak se vám to líbilo a uvidíme, co vymyslíme příště. Tak jo, fajn. Mějte se. Čau.